Diego Godín oficiálně přestupuje do Interu Milán. V dnešním videu se podíváme na to, proč odešel z Atletika, jak ho atleti dokáží nahradit, ale chybět nesmí ani obsáhlejší pohled na dlouhodobé nákupy Inter Milán, případně na několik ideálních sestav Interu s Godínem a taky jak to může zamíchat s jejich rozestavením. V závěru pak klasicky zhodnotíme, jestli tenhle přestup vidím jako správný, nebo jestli naopak by se to dalo vyřešit jinak. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Jinak připomínám, že máme i herní účet, kde hrajeme FIFU a manažera. Odkaz na ní máte v popisku, tak nám tam hoďte odběr se zvonečkem, ale teďka už pojďme na první otázku, kterou bychom si měli položit. Proč z Atletika vůbec Diego Godin odcházel? Nejdůležitější point celého přestupu je plat, respektive délka samotné smlouvy. To, že je Godin jeden z nejlepších stoperů na světě, je asi všem úplně jasný. O tom si myslím, že tady asi nikdo nepochybuje. Jenže už je v Atletiku dlouho, končí mu smlouva a takový problém by asi nebyl ani samotný plat, protože je přirozený, že Godin chce velký plat, patří k nejlepším hráčům Atletika a nejlepším stoperům na světě, jenomže problémem byla délka samotného kontraktu. Godin chtěl smlouvu na tři roky, ale v Atletiku mají nastavenou politiku smluv, že hráčům nad 30 let nabízejí pouze roční kontrakty. Klub se tím chrání, protože u starších hráčů je větší pravděpodobnost, že půjdou rychle výkonnostně dolů, ale na druhou stranu je to i velice riskantní přístup, protože můžou přijít o své nejlepší hráče, což se stalo právě v případu Godína, kterému je sice už 33 let, ale stále patří mezi tři nejlepší stopery na světě a o, o takového hráče zkrátka stoprocentně nechcete přijít. Navíc to byl lídr celé defenzívy a srdce mužstva. Zvlášť s ohledem na odchod Griezmana je to velice, velice riskantní tak ze strany Vedení atletů, protože přes léto budou muset nahradit několik klíčových hráčů najednou a budou tlačeni k nákupu několika nových hráčů, kteří si budou muset zvyknout na nový systém spoluhráče a dost možná i ligu. Jo, ale dejme tomu, že Griezmann byl tahoun ofenzívy a Godin tahoun defenzívy. To znamená, že lídra obrany i lídra útoku v příští sezóně atleti mít nebudou. A to je něco, s čím se budou muset vypořádat a nebude to vůbec jednoduchý, protože když ztratíte jednoho lídra, neříkám, že je to v pohodě, samozřejmě je to velice složitý, ale dá se nějakým způsobem nahradit. V momentě, kdy ztratíte dva lídry a každýho z jednoho konce hřiště, tak to už je velký problém. A pokud to atleti dokáží nahradit v letě, tak budou hodně velký frajeři, ale já si myslím, že tohle nějakou chvíli potrvá, než oba dva hráči dokážou nahradit. No a další point je, že ne každý hráč se musí okamžitě hned chytit. Jo, a to je zase risk, Příliš mnoho nákupů. Nakoupíte hodně hráčů, budou si na sebe muset zvykat a je to něco jiného, než když koupíte dva, tři hráče, kteří zkrátka jenom padnou do vašeho systému a zapojí se do toho, co už funguje. Teďka se budou muset najít noví lídři, přijdou noví hráči a z mého pohledu je to až příliš velký zásah do celkového kádru. Ale na druhou stranu, dostat ve 33 letech takhle obrovskou smlouvu na dva roky, navíc s obcí na další rok, je pro něj mazec a je to prostě nabídka, která se neodmítá. Navíc stále zůstane na té nejvyšší úrovni. Bude hrát Ligu mistrů, velice pravděpodobně, a bude bojovat o přední příčky v sérii A. To je obrovský rozdíl mezi tím, než kdyby šel do Číny. Jasně, i v tomhle rozhodnutí hrály roli peníze a to, že šel do Interu, bylo kvůli tomu, že mu dali nejvíc peněz, respektive nejdelší smlouvu. Ale pořád je to z mýho pohledu naprosto pochopitelný, ale dává mi to mnohem větší smysl, než kdyby odešel do Číny, protože tímhle tahem jednak se vydá hodně peněz, ale zároveň zůstane prostě na tom úplným vrcholu a pro jeho osobní pocit je to podle mě naprosto klíčový, protože víme, že hráči, kteří odchází do Číny, se často vracejí, že buď jsou nespokojení s tamní úrovní fotbalu, a nebo se jim tam zkrátka nežije dobře, je to úplně jiný kontinent, jiný svět, jiný styl života, všechno je tam jiný, ale myslím si, že Godin našel ideální rovnováhu, Zkrátka dostane velký balík peněz, ale zároveň fotbal na vysoký úrovni. Z jeho pohledu v jeho věku naprosto dokonalá situace. Na druhou stranu, přestože s tímto tahem ze strany atletika nesouhlasím, tak musím uznat, že v kádru mají dostatečně kvalitní stopery, kteří Godína teoreticky můžou zastoupit. Jiménez by mohl být novým lídrem obrany, který převezme roli Godína a vedle něj by se měl nejčastěji objevovat buď Savič, a nebo nová posila, která do Atletika 100% musí přijít. Nový stoper je nutnost, pouze se bude řešit, zda to bude stoper do základní sestavy, který bude okamžitě vedle Jimenéze jako čísla 2 a odsune teda Saviče na pozici náhradníka, respektive třetího stopera, a nebo to bude nákup ve stylu méně ambiciozního hráče, který se spokojí s rolí náhradníka, a bude teda on plnit roli třetího stopera a v základu by byl Jiménez se Savičem. Částečně se to bude odvíjet také od toho, kolik budou chtít atleti investovat, protože je potřeba si uvědomit, že kromě Godína odešel také Lucas Hernandez, který sice primárně nastupoval jako levý back, ale v letošní sezóně odehrál několik zápasů také uprostřed obrany. No ale když se na to podíváme ze strany Interu, tak dobře, na jednu stranu v skilly přestup prostě top hráč zadarmo, ale Inter potřebuje posilovat úplně, ale úplně někde jinde. Střed obrany mají vyřešený skvěle. Dvojice Škriňár Devry je více než dostačující a není potřeba žádný extra další hráč. Vylepšovat kádr zkrátka potřebují jinde, jenomže vemte si, že máte možnost získat jedno z nejlepších stoperů na světě zadarmo. To je zkrátka situace, který musíte využít, takže za tohle určitě Inter nebudu kritizovat, ale zároveň bych chtěl upozornit na přestupovou politiku Interu, protože tohle je přesně styl nákupů, který Inter dělá. Kupují hráče s velkým jménem, kteří jsou buď za vrcholem, což případ Godina není, a nebo hráče, kteří jsou právě na vrcholu a brzo je čeká pát dolů. Přesně tohle je případ Godína nebo s největší pravděpodobností, ale nejenom jeho, ale i dalších hráčů. Chybí mi u interu větší koncepce a chuť pracovat dlouhodobě, což je ve vrcholovém fotbale naprosto klíčový. Nemůžete pracovat ve stylu jednoho až dvou let, ale potřebujete hráče, který vám vydrží v klubu delší dobu. Samozřejmě, je to vždycky o nějaké rovnováze, ale v interu je příliš mnoho krátkodobých řešení. Z mého pohledu tohle není cesta, která může být dlouhodobě úspěšná a pokud se něco nezmění tak prostě není možný, aby dotáhli, dejme tomu Juventus nebo jiný klub, který se postupně třeba dostane na vrchol. Jo. Samozřejmě nemám nic proti tomu, že podepsali Godina, ale je to, je to jenom o té celkový koncepci nákupu. Jo. Tam je to zkrátka špatně a uvidíme, koho přivedou v létě, ale znovu se spekuluje o ménech, kteří mají vrchol buď za sebou, nebo je brzo čeká ten pád dolů. Jo. minulý rok chtěli kopy Modriče, nic proti Modričovi, to je fantastický hráč, ale zase Prostě příliš starý na to, aby se s ním dalo pracovat nějak do budoucna. Ano, momentálně skvěle, ale my se bavíme o tom, že rok dva a půjde zase dolů. A tohle je něco, co mi v interu chybí. Ta práce nebo dlouhodobá koncepční práce. To si myslím, že je něco, co, co tam chybí. No, a co se týče momentálního kádru interu, tak já se pokusím ukázat několik variant, jak Godína můžou využít v současném kádru. Přestože očekávám, že v létě přijdou, nějaký hráči někdo se koupí, ale. Bude se to ještě měnit, což nemění nic na tom, že teďka tam ty hráči nejsou, takže jdeme si zkusit varianty, jak by mohly vypadat sestavy Interu právě s Godínem. První varianta bude se třeba stopery, abych v sestavě udržel současnou dvojici Škriňár de Vry a samozřejmě nesmí chybět ani nově příchozí Godín. Zvolil bych rozestavení 3-4-3 s dvojicí Nine -Golam Brozovič uprostřed hřiště, vnitřními útočníky Politanem a Perišičem, s tím, že na samotném hrotu útoku by se samozřejmě držel zabiják Icardi. Pravděpodobně nejlepší varianta, jak do sestavy dostat všechny tři stopery, ale zároveň udržet dostatečnou sílu v ofenzívě. Další variantou by bylo klasické 4-3-3, s tím, že by se z pozicí náhradníka musel smířit Devry. Do základu by se dostal na pozici defenzivního záležníka Vecino, což by znamenalo více ofenzivních úkolů pro Nightgolana s Brozovičem. Ofenzivní trojzubec by zůstal stejný jako v předchozí sestavě, pouze s tím rozdílem, že by hráči na křídlech tentokrát zaujímali pozice blíže straní čáře a museli by trochu roztahovat čísku hřiště. Případně si dovedu představit i variantu s diamantem. V předchozích měsících na sebe upozornil Lautaro Martinez, takže do jedné varianty jsem chtěl vložit také jeho. Obrana i záloha by v tomhle případě zůstala stejná jako v předchozím rozestavení, takže znovu by Godín tvořil stoperskou dvojici se Škriniárem, rozdíl by ale nastal v ofenzívě. Na podrotu bych zvolil Perišiče, který by měl volnější pozici, mohli by se pohybovat tam, kde by on považoval za správné a po celé šířce hřiště. S že v útoku by společně s Icardim nastoupil výše zmíněný Martinez. Je to určitě taky zajímavá možnost, ale celý leto máme před sebou, takže je možný, že Icardi odejde, Martinez se stane hlavním útočníkem a přijdou různý noví hráči, varianty opravdu spoustu a více nám napoví až samotný přestupy, které Inter během léta pravděpodobně dokončí. Do komentářů mi můžete napsat, jak by vypadala vaše ideální sestava Interu a pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, v popisku máme odkaz na herní účet, tak tam nám hoď taky odběr, ať ti neutečou ani he herní videa, protože streamujeme tam manažera FIFu a tak dále, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.